Ten můj štáb, to už je dneska v podstatě jako rodina. Točí se mnou od 18 let a samozřejmě v průběhu těch expedic, tak aby jsme se úplně nezbláznili, tak se tam dějou jako zvláštní věci. A tak třeba poslední výprava na Sibiř, ta byla hodně peprná, protože já jsem tam trošku omrz a teď si představte, že máte ten nos úplně bílej a ten úplně ožralej Kolia z té Sibiře, který měl trojku v žíle, tak na mě kouká a říká kanec. Říkám, já vím, už můžeme jet, my jsme opravovali nějaký obrněný transportér, byl minus 47. A on říká, no to teď jako musíš žít ten špendlík, propíchnout ten nos a když to jako neucítíš, tak to je hotovo. Já říkám, no jak to jako myslíš, jako když propíchneš prst, tak to jako já rozumím, ustřihneš, zahodíš do sněhu a jdeš dál, ale tohle je nos. Tak teď neřešitelný problém, tak já jsem musel jít vzbudit ten můj štáb, že jo, ten Dan málem vypad jako z toho obrněního transportéru, když mě viděl, no. A já jsem musel podstoupit takzvanou alternativní léčbu, kdy jsem si teda kleknul do sněhu a můj zvukař šel zprava, můj kameraman šel zleva a poklekno jsem teda, musím říct, že tak zblízka bych jako pánský přirození už nikdy nechtěl vidět. Aha, už začínám chápat. Takový ten dotaz trapný, jestli jsem měl zavřenou pusu. Měl jsem zavřenou pusu. Takže mě celýho pomočili. Nos jsme zachránili.